Depuis la nuit des temps, c'est à pied que l'homme parcourt ce qui était encore, il n'y a pas si longtemps, un vaste monde impénétrable. L'impénétrabilité de ce monde se rapetisse au fur et à mesure que passent les millénaires et les siècles, que diminue avec la domestication des animaux et l'agriculture d'abord, la création des voies de passage sur la terre et sur la mer, et l'avancée des techniques, et enfin, des inventions telles que ces nombreux engins qui nous permettent d'aller toujours plus loin et surtout plus vite. Des machines souterraines, volantes ou des bolides frottant le sol du haut de leur puissance. Le besoin de mobilité est fondamental pour la survie psychologique. Et si le chasseur-cueilleur d'hier est désormais un employé de bureau, tous deux ont en commun le besoin de se déplacer. Pour l'un, c'était la recherche de denrées nécessaires à sa survie, quand pour l'autre, qui peut techniquement travailler depuis chez lui, ce besoin est plus complexe, à l'instar de nos sociétés. Routier, principalement, maritime, ferroviaire, aérien, fluvial. Voici une image qui représente un échantillon des voies de transport, centrales dans la vie de chaque être humain. Si le transport a pendant longtemps été l'apanage des êtres vivants et des véhicules physiques, il existe au XXIe siècle un nouveau type de transport. Le transport d'informations grâce à la formidable invention d'Internet. Since the dawn of time, man has explored what was not long ago a vast, impenetrable world. The impenetrability of this world continues to diminish as the millennia and centuries progress. This diminishment began with the domestication of animals and agriculture. Then later, the creation of passageways on the earth and sea. Technological advances, and finally inventions such as the numerous machines which allow us to always go further and, especially, faster. Flying machines, racing cars and submachines, meaning submarines and subways, traverse the ground at top speed. The need for mobility is fundamental to psychological survival. Consider the hunter-gatherer or today's office worker. For the former, it concerns the search for food necessary for survival, while for the latter, who can technically work from home, this need is more complex, as are our societies. Roads mainly, sea lanes, railways, airways and rivers. Here is an image which represents a sample of the transportation routes, which are central in the life of each human being. While transport has long been the prerogative of living things and goods, there exists a new type of transportation in the 21st century, the transportation of information, thanks to that great invention, the internet. Co bylo donedávna širým, neproniknutelným světem, procestovává člověk od nepaměti pěšky. Neproniknutelnost tohoto světa se postupem tisíciletí a staletí zmenšuje. V první řadě vlivem domestikace zvířat a zemědělstvím, dále vytvářením pozemních komunikací a námořních cest za přispění vývoje technologií. Konečně díky vynálezům. Nesčetným strojům, jež nám umožňují dostat se pokaždé dál a hlavně rychleji. Stroje podzemní, létající nebo třecí silou působící na povrch země se pohybují tak rychle, jak jen to jde. Potřeba zůstat v pohybu je zásadní pro naše duševní přežití a přestože se lovec a sběrač dnů minulých proměnil v kancelářského pracovníka, mají společné nutkání se přemisťovat. Zatímco pro jednoho šlo o vyhledávání potravy nutné pro jeho přežití, v případě druhého, jenž může technicky vzato pracovat z domova, jde o potřebu mnohem komplexnější, jako jsou komplexnější společnosti, ve kterých žijeme. Zde vidíme snímek, který přináší vzorek dopravních cest, silničních, těch především, námořních, železničních, leteckých, říčních, jež jsou středobodem života každé lidské bytosti. A i když byla doprava po staletí výsadou lidí a zboží, ve 21. století spatřil světlo světa nový transport.
doprava informací. Prostřednictvím úžasného vynálezu, kterým je internet.